Takže jo, čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jsme tady opět v Minecraftu. A jak tady můžete vidět, tak jsme tady dneska ve třech. Takže jsme tady s taťkou. Takže, můžeme jít na to. A se mnou. A s Rudou, opět. Tak, takže. Teďka půjdeme hrát, co jsme to říkali, Dragons. To je taková jakoby minihra o tom, jo, to nemusíš. Taková minihra o tom, že... Táto tam musíš chodit a uhýbat se drakům. A máš takovou sekerku, s kterou můžeš jakoby skákat hodně vysoko. A nesmíš spadnout dolů. Nesmíš spadnout dolů, nebo nesmíš umřít na hápka. Jak s ním skočím? No, že s ní klikneš pravý. Ale ještě ji nemáš, to dostaneš až za chvilku. Až budeme ve hře. Teď jsme jakoby v čekacím lobby. Teď čekáme na lidi. Právě. A proč když kliknu pravým, tak mě tam vyskočí nějaký tady tabulka. A co držíš v ruce? Nějaký něco fialovýho. Pírko? Pírko? Asi. No? Jo. A to je... To je kit. Ale ty máš odemčený jenom jeden, takže... Ty stejně... Máte odemčených víc? Ne, my máme stejně. To musíš si koupit za takový... Jakoby... Gemy. Tak a už jsme ve hře, dvě minutky. A teď. Tak, a teďka táto přežívej prostě. A tu sekerku, tak tam máš. Jak přežívej? No a vy tě nesejmuli ty draci. Žádný nevidím. Jo? Tak se koukej, táto. To spadnou. No tak si musíš dát. Kde se dostali na druhou stranu? Kde jsi ty? Když se spavneme vždycky. Někde. A já to přeskočím? Jo. Čau, Rudo. Kde je táta? A to kde seš? Chceš na lodi? Nebo na balónu? Na banánu, ale jdu na loď. Na banánu. Nevidím nic. Já taky ne. Jo, já už jsem dostal. Já taky. Jsem se mrtvý. Já ne. Ježíš, doufám, že nás táta neporazí. Táta to hraje poprvý a ještě furt žije. Ne, poprvý náš. No, poprvý hraje tuhle minihru. Jo, to jo. Tato. Co mám dělat, když na mě letí drak? Utíkat! A když budeš padat, tak máš tu sekeru, ono tě jakoby vymrští nahoru. Nebo když někam budeš chtít přeskočit, tak jenom zmáčky pravý. Ale jsi tady nade mnou, ale vymraj. No jo? A ty musíš právě, že musíš tak se dostat někam a musíš jako přežívat co nejdýl, aby tě nesednul ten drak do vojdu, anebo aby si ti nevyšly hádka. Je, hele, já tě na to vidím. Na té lodi seš, ne? No. Tak tam jdu. Já ne, tam se nedostanu. Jak můžete jít, když jste mrtví? Ne, nejsme, mrtvé je jenom Ruda. A pak můžeš jakoby spektejtovat, že vidíš tu osobu a nemůžeš tu žrát. Ale jenom se koukat, že můžeš lítat. A můžeš se na něj koukat, co dělá zrovna. Jo, táto, dobrý. Co, už táta umřel? Já se tam schovám a on tam na mě vlečí. Táto, musíš počít, že nahoru na sebe tady na to. Na tady, vyšmaš nahoru. Pravím, tu sekerku. Sekerku si vem do ruky a jdem pravý. Kolik má doma? A nahoru zaneš. Tam, kam chceš skočit. Ona se tím musí pak nabíjí. Musíš počkat, než proběhne ta čára, kdyby. A pak zavířit nahoru, vyskočit a střelit. To jsem udělala nic? Nemáš tam takovou čáru? Ono se to tam nabíjí. Na co? Jenom kliknu tou sekerou. Pravo jí. Jo. A my jsme stát tolik hodně. Jo. Bacha. Aby se měl skočit nahoru. No, aby byl bez... Aby si dřív umřel. Aby si dřív neumřel, protože tady je víc jako bez kostek. Jo. Když tam máš menší šanci, že ti něco sklítne, protože tam už jenom jedna vrstva nebo dvě. Dá to už jsme sedmý. A to už je šestý dokonce. To je sice hezký, ale to tady kolem mě to je kroužej, co mám dělat? No, přežít. A ten nalítává na mě! Uf! Už jsem myslel, že jsem taky natáhl brka. Už jenom pět! Ne! Ne! Já jsem spadl. Táto, doufám, že to nevyhraješ. Táto, čtyři lidi. Já doufám, že to nevyhraju, to vyhraju. Kde jsou ty poslední dva? Tady, tady je jeden. Tady jsi. Ty nemůžeš mničit. Tak tam jsou jenom dva. Už jenom dva, táto. Jeden je tamhle a ten druhý toho druhý já nevidím. Já jsem byla asi do kompasu. Jo, ten jeden tady.
Je to nějaké čí trasy. Moment. Bacha na to, draci! Ale pod tebou. Uteč! Dobrý. Rudo, tady stál táta, tady všude lítali draci, pozor Honzo, pozor táta na ty draky. Rudo, koukni se. Já jsem se už dál nemůžu se krku a to si ty kýchnul. Tak to bylo vochlup. Už dva lidi. To je prostě nemožné. Asi čtyři. Raz, dva, pět. Honzo, pozor, teda táto. Už jenom, Honzo, táto, je, už jenom jeden. Jeden proti tobě. Táto, ne! Tato, tak druhej. No, tak vidíš. Tak, táto, dej ten kompas teďka. Nebo ty sluneční, pojď sem, až si spawneš. Já se chci podívat tady, co to je tady za stromy. Tak já jdu vybrat minihru, kterou si teďka. Dal bych si mikrobattle. Tak jo. Ježiš, či mi se nějak seká. Ako se mi to... Tak, tato, klikni na tu vlajku a dej... vlajku a dej... na tu červenou. Tu banner, co máš úplně vlevo. Zelený. A dej si zelený. Zelený týmek. Jo. Co ti to tam napsalo? Join team nebo team is full? Dej si rudo červený, rychle. Červený, táta je v červených. Už táto nic neděle. Červený, už to nech táto, už to nech, máš to. Už nic s tím nedělej. A můžeš to pír, tam si můžeš vybrat nějakou svoji... Kit. Ale teď už začínáme. A co, jakože chci meč, jo? Že tam budeš mít nějaký výhody, to je napsaný pod tím. Ale teď už začínáme, takže... O ne, tady na to je dobrý worker. Co je worker? To je, že on má nějakou třeba lopatu, má tam nějaký pasti, třeba nějaký pistny nebo takhle. A ty můžeš... Jdem proti všem. Čtyřem týmům. Já mám když tak luk, takže já můžu odstřelovat. Šmečka. Už po mě střílej. Mám tady tapeka. Rudo, help. Musíš bojovat, když tak. Jsem mrtvej. Se kterýma, s modrýma, jo? Ze všema. Ze všema. Jednoho jsem teď schodil. Já jsem mrtvej, asi. Já taky. Nia. Mám tam nějaký kompas, ne. Umřel? No to je, že jsi umřel. Takže jsi natáhl bačkory. Tak já jdu další minihru. To jsou teda rychlý minihry. Annihilation, hide and seek, ne. UHCera nebychom mohli dát. Ne. No tak ne. Tak dáme... Dragons. Ne, dáme ty Eggwars. Eggwars ne. Takže Dragons. Tak, Dragons. Tato, zase ty draci. Zase ty draci nechci. Ale jo. Tak já najdu. Kočka, no. Takže. No. Tak dáme... UHC, ne. UHC, ne. UHC. Mikrobattle ještě jeden dáme. Tak jo. Mě to zase nejde zapnout. No. Tak ještě jednu. Stačilo. Aha. Okej. Thank you, hradu. Tak. A teď mám fireworky. Pokejte se lidi. Oni to nevidí, to vidíš jenom ty. Ale moje zase račka. Má zase račka. Tam hradu. Jo, aha. Ale tam někdo vypouští rachytle. Takový nějaký bláze, nevím. Jo. Je čo, Rudo? Jako pojď se sem kouknout, pojď sem za mnou. No. Kukej tady a tady takhle pojď pod to a takhle se skrč. Tak určitě. Hele, co teďka? Já vím. Můžeš tady vyjít, aha. Jo, koukej, vidíš mě?
Tak za 3 sekundy, 2 sekundy, 1 sekundu začínáme. Já si udělám challenge, já budu hrát. To jsou zase ty draci, jo? Jo. Jo. A nebo ne. Zase nebo ne. Hala, tak já jsem teda, já jsem na takový, jakoby tam dole, na tom mostu. Bacha, na to ať hlavně nespadneš. Já jdu nahoru za váma teda. Čau, Rudo. Kde seš, je tady. Tato, musím za tebou jít, protože ty jsi přehývá. Kde seš? No, že vždycky přežíváš. Kde seš? Žil jednou po první po třech letech. Seš? A to, řekni mi, kde seš? Jsem tady vždycky. Jsem dobrý. No, pojď tady do jeskyně, tam je tata. Já jsem schovaný tady na tom, na stromě. Okej. Okej, okej. Asi, nejšlíš, jo. Pát, já se podívám. O ne, bacha tam dole. Ne, takže jsi v tej druhé. No, jsi, má, nejseš. Jsi v tej druhé, no. Tady spadne nějaká kostka na to. Já jenom slyším, já jsem zase spadl. No, tak tě dám to zase slaví. Je táta v tej druhé? A řekl, táta, kdyby tam byla taková hvězda, co tam bude světelkovat, tak od ní se radši nedržděl. Tady? Jo. No tak táta je tam. Táto, jak se tam dostal? Tam skoč? Jo. Takhle, koukej tady. Tady do chodu jdeš a takhle. Když si říkám jenom přitahuješ draky. Takhle, a trošku jdeš sem. Takhle, bum. O ne. Takhle vyskočíš. Bum, sem. A tady doskočíš. Takhle sem. Tady skočíš, tady poskočíš. A seš tu? Tak určitě. Takže má. To. Hele, kde? Jak mi to tady rozebírá. Tak zde můžete vidět marný originální obličej. Nemůžou, to oni vidí můj pohled. Já už úplně vidím, jak je tady pod nohama, zmizí tohle a já tady budu jenom na té liáně. Tak běž na tu liánu, tak vlastně tam. Já jsem na ní. Ale takhle, to mě tam bude pořád chodit nahoru. Takže. Ale nemohl bych ty dva, co lezou za mnou a přitahujou draky, že bych tě nějak zlikvidoval? Ne. Tak určitě. Ale to může... Ne. To je. Ne! Jdu tě na to sledovat. Nejlepší partu. Nejlepší partu. Takže tam to, že bys byl zase první. Já už jsi druhý. Ne. Já jsem to nedal. Myslím, že jsem to dal. Marku, on to pro tebe dobrý čas. Ty jo, tam moc jsem utekl a udělal to dobře. Tato jste poslední čtyři a jste u sebe. No, to vidím. Tady vidím. No, už jeden je mrtvej. Ani, je, skočil do vojdu. Dobrovolně, zcela. Tato on tě pronásleduje, ten jeden. Vidím to. Asi jde o tobě, táto. Určitě má kit, kterým tě může zabít. Oni jsou tady všichni tři u sebe, nohám tady. A táto, zrovna to tam proletěl ten drah, když si utekl. A tady taky. Tak, táto, jste... Ježiši. Ježiši. Pozor. Já to už můžu výšky na to. Na ten ostrov. To bude dobrá. Dobrá výhodka. Ostrov nemrtvých. A tamhle ten druhý je ostrov mrtvých. Pozor. O, hezky pěkně. O, tyjo, už jenom dva? Tato jsou poslední dva? Ne, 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 ne. Zase druhý. Musel jsem to udělat, abych nebyl předmůj. To byly strašně na tak. Tak jo. Tak jo.
Tohle asi bylo lidi pro dnešní video všechno, my se s váma loučíme. Dejte nám like, odběr a čau. Čau.